dcera na to, že jí bolí nožička, tam tancuje jak... Tancuje asi půst. Já si taky myslím, že to pro ní bude. Jo, určitě, to bude lepší než... Přirozenější. Tak, ne, ten bych jí sundal, nechala bych jí ohlát. Hele, ona ví, co dělá zase. Hele, je to velký prostor, jo. Oni tady mají šanci se... Oni jsou úplně v klidu. Jo, ale oni budou ještě hejkat stoprocentně, někdo hejkne. Ale je to tu veliký... Jasně, bolavá noha. Dobrý to je. Hele, tak já natáčím, Zuzi, tak dobrý. Já vám to potom, když tak, taky přepošlu, holky, jo? Protože... Oni jsou to obě holčičky, takže si myslím, že on je rád za to, že tam jsou. To je jasný, vidím, se stryská. Strašně vyhlíží, no. Zatvakni to, Zuzi, zatvakni to, dej tam ten, ať... Dobrý, ne? Jo. Co? Jseš to v nějaká... Hele!